Ahoj, vítejte u rozhovorů online Síň slávy, ve kterých vyspovídávám online podnikatele, experty, mentory a lidi, co se zabývají expert businessem, respektive budují si svoji osobní značku experta v mnoha různých oborech. Dnešním hostem je Jana Stránská a já bych ji velmi rád uvítal u tohohle rozhovoru. Ahoj, Jani. Ahoj, ahoj, Pavle, děkuji za pozvání. A taky tu máme speciálního malýho hosta. Ano, ano, malá Magdalena. Taky malá online podnikatelka. Super, takže hnedka dva hosti v tomto rozhovoru. Jano, já jsem se tě pozval, protože vlastně tvoje online podnikání docela hezky funguje, myslím, že je na vzestupu a čeká ho ještě velká budoucnost. A chci s tebou probrat vlastně tvoji cestu, čím se zabýváš, jak ses k tomu dostala, jak využíváš internet a vlastně tvůj pohled na tu cestu, jak si budovat nějakou expertní značku na internetu, prodávat vzdělávací a informační produkty a tak dále. Můžeš se ve stručnosti představit vlastně, čím se zabýváš, co je to tvoje hlavní téma, v čem jsi expert, čem pomáháš dalším lidem na internetu? Tak, já se jmenuji teda Jana Stránská a na internetu si mě můžou lidi najít pod takovým pseudonymem Jana Lesana, což je vlastně taková jako sranda ze začátku, když mi kamarádi říkali, jsi taková Lesana, ty si doma všecko vyrábíš a krémy a prášky do myčky a takovéhle věci, tak jsem si z toho udělala prostě jako sama ze sebe legrace a zaregistrovala jsem se do jménu Jana Lesana. A začala jsem vlastně lidi učit, jak si doma udělat ekologickou domácnost, jak si vyrobit pleťové krémy, dekorativní kosmetiku, úklidové prostředky a tak dál. A to bylo v roce 2016. Vydala jsem dva e-booky. No a potom jsem vlastně tak nějak dál jako pokračovala, ale to podnikání bylo takové spíš jako, spíš takový koníček, jo, spíš sranda, bavilo mě psát, bavilo mě těm lidem předávat, co umím. No a když jsem vstoupila vlastně do tvého programu, tak jsem si řekla, že to pro mě bude taková výzva, protože přece jenom já mám tři děti a se třema dětma toho času moc není na to podnikání. A tak mi to jakoby začalo upadat, začala jsem se tomu věnovat míň a míň a věřila jsem, že mě to jako nakopne se tomu věnovat víc. A došla jsem vlastně k tomu, že bych se chtěla věnovat tématu přirozených porodů a to je vlastně teď moje hlavní téma, kdy chci prostě ženy provádět tady celým těhotenstvím a porodem a šesti nedělím tak, aby to pro ně bylo co nejlaskavější a nejhezčí. Skvělý. Takže vlastně se dá říct, původně si měla to téma vlastně, jak si připravovat věci bez chemie, teď se přehoupla více k těm porodům, ale vlastně cílová skupina, hádám, tam zůstává přibližně podobná. Ano. Ona je to vlastně i taková moje cesta, že jo, protože mě to všechno začalo s dětma, když se mi narodili děti, tak to myšlení se hodně, hodně změnilo a ty porody jsem zažila jako diametrálně odlišné, takže i to vlastně se reflektovalo do mého podnikání. A jak ses vůbec dostala k online podnikání, proč se rozhodla jít touhletou cestou? A možná i by mě zajímalo vlastně, Co jsi dělala předtím, než se spustila do toho online podnikání a kde byl jakoby ten zlo? Tak já jsem vystudovala češtinu, pak jsem se chvilku živila jako copywriter, ale jestli někdo pracuje v tomhle oboru, tak ví, že je to takový jako dost stres a psaní na zakázku a zrovna něco napsat, když prostě člověk nemá slinu, je jako hodně těžké. A mě to psaní hrozně moc baví, ale baví mě psát jako podle sebe, vlastní myšlenky. A dlouho jsem si říkala, že bych si mohla vlastně založit nějaký jako blog a tam to psát. A potom, když se mě čím dál víc lidí ptalo, a jak děláš tohle, jak děláš tamto, tak jsem si říkala, že vlastně by to ani nebyl špatný nápad.
založit si prostě blog a tam ty informace předávat a tak i vlastně jako se trošku seberealizovat. O tom, že by mi to mohlo jako něco vydělávat, jsem se dozvěděla, že jako mnohem později. Takže prvotní myšlenka byla jenom takováto. Mm-hmm. Takže vlastně se s tím na začátku začala jako s koníčkem, začala si o tom psát blog a tam se nabalila nějakou první komunitu lidí, který to zajímalo? Jo, já jsem prošla ještě jiným online kurzem, kde vlastně jsem si vystavila webové stránky a vytvořila jsem ten první e-book, ale ono jako napsat e-book, i když by byl sebelepší, tak to je jako v podstatě k ničemu, jsem zjistila, protože jestli se prodal třeba jeden, dva měsíčně, tak je to moc. Jo, to prostě bez těch strategií a bez toho promyšleného systému to nefunguje. Mm-hmm. Tohle je podle mě docela zajímavý téma. Vlastně spoustu lidí totiž na začátku očekává jako o tom, že je to napsat e-book a bude ze mě milionář nebo něco takového. To znamená, moje zkušenost je taková, že to chce prostě nějaký jako dlouhodobější úsilí, vlastně pozornost, pracovat na tom, rozvíjet to, přidávat další produkty a vytvořit nějaký žebřík produktů. Jak jsi to měla ty? Jaký jsi měla zkušenosti? No, je to prostě tak, jak říkáš, já jsem neměla žádný žebřík produktů, já jsem měla prostě jeden placený e-book a to bylo všechno. Ale potom vlastně, když jsem trošku jako zabředla díky vlastně klubu Placen za existenci, tak jsem zabředla do facebookové reklamy, zkusila jsem to a ty výsledky jako byly nad mé očekávání. Vlastně ty i říkáš, že facebooková reklama je super, když se zaplatí, tak já jsem i jako vydělala něco. Jo, nad rámec. Takže to bylo fajn, ale přece jenom s tím produktem za pár stovek se asi jako díra do světa úplně neudělá. Takže jsem začala přemýšlet nad online kurzem, který by teda mohl fungovat trošku ještě líp. Mm-hmm. Skvělý. Co se týče, ty jsi teďka i v tréninku Milionová výzva, vlastně, což je roční trénink, respektive docela podrobný plán roční a výcvik, jak vybudovat to online podnikání. Jaký je tam v tu chvíli, nebo v tuhle tu chvíli tvůj největší úspěch v online biznesu? Tak já jsem takový jako nepoctivý žák, nebo nepoctivý, neumyslně nepoctivý. Já prostě nemám tolik toho času, abych mohla plnit všechny úkoly a dělat úplně všechno, co se v Milionové výzvě probírá, protože toho je fakt strašně moc. Ale dělala jsem předprodej na online kurz a během 3 dnů jsem prodala jako hodně, no, hodně. Mm-hmm. Hodně, desítky tisíc. Takže to je můj největší úspěch zatím a doufám, že se to bude opakovat. Super, Jani. To byl ten kurz o porodech, že? Ano, přesně tak. Kurz o mateřství. Paráda. Zeptám se tě, kde vlastně vyžadovalo pro tebe odvahu začít podnikat, nebo jsi podnikala od jak živá a byla to nějaká přirozená cesta? No, začít podnikat, já si myslím, že jsem takový jako dost podnikavý typ, takže za něco vymyslet a jako vytvořit, to je super, to mi jde dobře, ale pro mě je největší problém to prodat potom následně. Jo, nebát se ztratit ty zábrany, že lidi otravuju, nebo že prostě, jo, člověk má tady ty zábrany jako prodat to. To si myslím, že je jako, to už jsem pochopila, že to je fakt hra statistiky, že prostě čím víc lidí o mě ví, tak tím víc si koupí ten produkt, no. Že samo se to prostě neprodá, no. A jaký to byl pocit v momentě kdy se to povedlo vlastně, kdy jsi dosáhla těch prvních úspěchů a prostě si prodala za pár dní před prodej za vyšší desítky tisíc korun. Co jsi tam prožívala? To by mě jako upřímně zajímalo. No, jako já jsem na to koukala a říkám, tyjo, první objednávka, ta přišla snad 2 minuty po tom, co jsem zveřejnila tu nabídku. Takže já jsem říkala, to nemohl nikdo ani dočíst a prostě jako jo a ťuk a hned to tam bylo.
No a pak, když chodili další a další, tak já jsem si říkala, že to není možné, že prostě... Jak se to stalo vůbec tohle, jo? Něco, co člověk vlastně ještě ani nemá vytvořené, protože to je předprodej. A lidi si to kupujou, lidi jsou ochotní na to počkat až do konce toho ledna, kdy to vlastně spouštíme. Tak to je neuvěřitelný pocit a je to teda pro mě velký závazek taky. Jo? Ty lidi nesklamat a opravdu předat tu hodnotu takovou, jakou já si představuju, aby to bylo top. Co bylo z tvýho pohledu zásadní pro to, že si to opravdu lidi kupujou a že vlastně se jako dokázala vytvořit poměrně úspěšný předprodej online produktu? Spoustu lidí říká, že online produktů je dneska hodně, že o ně už není jako zájem třeba. Někteří říkají, my víme, že je, ale někdo říká, že ne. To znamená, co bylo z tvýho pohledu ten klíč, Jak se ti podařilo prodat tvůj online produkt? Co tam bylo? No, já si myslím, že nejen tady u toho produktu, ale i u toho třeba, že mě lidi sledují nebo že někoho sledují. Já si myslím, že to hlavně je autenticita. Že si člověk na nic nehraje. Že to nutně nemusí být vždycky dokonale. Že mi tady teďka křičí dítě. Ale prostě to jsem já. Já jsem máma a takhle to mám. A já se snažím si na nic nehrát. Snažím se říkat to těm lidem jako na rovinu a myslím si, že oni to prostě poznají, že ti fanoušci to prostě poznají a že ví. A díky tomu si to prostě koupí, že cítí, že to fakt jako píše Jana a že to nepíše prostě nějaký jako odborník přes marketing, byť tam prostě jsou chyby, byť to graficky není, co by to mělo být, ale to jsou podle mě úplně druhořadé věci. To je skvělý, že to říkáš. A na druhou stranu mám na tebe otázku, co se týče vlastně těch marketingových strategií a nějaký věci, které by prostě tak být měly, aby se to prodávalo. Jak hledáš tu míru? Kde být ještě sama sebou a co se vlastně jako naučit, jak to v tom prodeji funguje? Jo, to je pro mě jako takový boj věčně vnitřní, protože prostě pořád tam ty ostychy mám a pořád si říkám, že nemůžu jako takhle tlačit na pilu. Na druhou stranu vidím, že když se trošku na tu pilu přitlačí, tak to ty výsledky prostě má. Jo, to je bez debaty. Takže se snažím prostě najít nějakou jako zlatou střední cestu, abych si zatím mohla jako stát, abych prostě to byla pořád já, ale snažím se vystupovat i v tomhle ze své komfortní zóny, aby to ty výsledky mělo. Co pro tebe znamenají peníze v podnikání? Peníze v podnikání, tak peníze v podnikání, co pro mě znamenají? No znamenají pro mě to, že můžu dopřát sobě i své rodině hezký život. Jako peníze nejsou pro mě určitě všechno, ale je to s nima všechno jednodušší. A vzhledem k tomu, že rekonstruujeme dům teď, tak se hodí, no. Aha. Super. Zeptám se na další zajímavou věc, protože ona hodně vypovídá o tom. Cítím, že je tam nějaký rozdíl mezi lidem, kterým se daří v tom podnikání a kterým se třeba daří míň. A to vlastně, co jsi ochotná vlastně obětovat pro svoje podnikání a co naopak nejsi ochotná obětovat pro svoje podnikání. No, tak já jsem určitě ochotná se dál sebe vzdělávat. To si myslím, že je jako hodně důležité se pořád vzdělávat a snažím se učit se jako z mého pohledu od těch nejlepších. A určitě bych jako nerada obětovala čas s rodinou, takže nejdu prostě na krev. Dělám tak, abych z toho nebyla vyčerpaná, abych z toho měla radost. Mě to hrozně moc baví. Mě to prostě fakt naplňuje, dělá mi to radost. Ale na druhou stranu, že bych byla jako vyčerpaná, nevyspaná, po probdělé noci s dětmi, tak prostě vypnu notebook a kašlu na to, protože to prostě nemá smysl. Jo, to je určitě smysluplný a rozumný a super. Víš, co je zajímavý? V milionové výzvě my tam máme vlastně takový žebříček, takovou soutěž, co se týče obratů v těch předprodejích a tak. A všiml jsem si jeden hodně zajímavý věc. Ačkoliv
A samozřejmě maminky s dětmi to mají velmi náročný bez toho, aby si k tomu přidávaly i podnikání. Tak vlastně v tom žebříčku se ukázalo, že vlastně velká část těch, který prodávají prostě za tisíce, někteří i desetitisíce eur, prostě za statisíce nebo vyšší desetitisíce, tak jsou maminky na mateřský, často s několika dětmi. Ano. A pak slyšíš zase někde jinde, no jo, ale já jsem na mateřský a nejde to, prostě nezvládnu tu podnikání. Čím si myslíš, že to je a co je tvůj trik, nebo tvoje tajná zbraň, že to prostě všechno zvládáš? A to ještě mám kozí farmu, jo, takže to je prostě masakr někdy, ale ona je to fakt otázka priorit. To je prostě jediné. A já už jsem si toho všimla, když mi prostě některé jako kamarádky nebo znám, říkají, ježiš, já nemám čas, já jsem dneska nestihla ani uvařit, ani nic. Já nevím, já to prostě tak nějak jako zvládám s dětma, snažím se, jako samozřejmě děti jsou na prvním místě, ale večer, když je uspím, tak si prostě sednu k práci, no. Jako místo sledování seriálu, tak se vzdělávám a snažím se vybrat si, co z mého pohledu je to nejdůležitější a hlavně uvést to do praxe. Protože když to člověk jako jenom poslouchá a jenom o tom přemýšlí, tak se nic nestane. Ale když to člověk začne dělat a byť to není dokonale, tak to udělá, tak to nějaké ty výsledky má. A u mě teda se to zatím takhle daří. Mm-hmm. To je super. Takže i to minimum času, které já tomu podnikání věnuju, se mi jako daří přetavit k těm výsledkům, no. To znamená, vlastně si dáš priority a soustředíš se na ty nejdůležitější věci, které v tu chvíli vnímáš jako nejdůležitější. Je to tak. Paráda. Třeba nepořádek furt, jo, doma. A já studuju radši marketing. Dobrý. Co je pro tebe největší výzvou v tom online podnikání? Největší výzvou? Nebo bylo možná na té cestě, než to začalo jít, než to začalo fungovat, než se jako viděla, že to má smysl a má cenu v tom pokračovat dál. S čím se tam potýkala nejvíc? Tak asi nízké sebevědomí. Člověk si jako říká, to přece jako nemůže nikoho zajímat, to si nikdo nekoupí, kdo by prostě poslouchal nebo sledoval mě, teď já přece nedělám nic výjimečného. A tak, takovéhle otázky se jako člověku vkrádají a to ti pak se jako sráží. Ale už jsem zjistila, že jako je spousta lidí, které to zajímá a chodí mi fakt jako denně, já nevím, třeba k desítkám e-mailů, jako kde mi ženy jako děkují a fakt jako krásné vzkazy a to mě vždycky nakopne, no. Super. Jak se s tím pracovala vlastně? Pracovala se s tím nějak vědomně, nebo když se ohlídneš zpátky, co ti pomohlo vlastně zvýšit to sebevědomí a to vlastně vystoupit v té role experta, říct prostě mám tady nějaký know-how, tady se to kupuje. Jo, já jsem si prostě řekla, že kdo nic nedělá, nic neskazí a většinou ty hejty jsou od lidí, kteří nic nedělají. A ti lidi, kteří nic nedělají, tak se jim to kritizuje jako dobře. A já prostě jsem já si za tím stojím, jak to mám, co dělám a to, co říkám, tak to žiju. Jo, není to tak, že bych prostě lidem radila, jak si mají udělat domácí jar na nádobí a potom tady měla jako kupovaný, jo. Opravdu, já prostě se snažím být autentická a na nic si nehraju a tím jsem taky musela jako pracovat, jak moc ukázat svůj život a přitom jako mít ještě pořád to soukromí, tak se nad tím snažím tak nějak jako balancovat. Ale vědomě jsem s tím určitě pracovala, protože každý post, každé prostě video, každý příspěvek je pro mě jako určitým stylem vykročení z komfortní zóny. A když jsem třeba napsala nějaký článek trošku prostě kontroverznější a viděla jsem, že má třeba, já nevím, stovky sdílení, fakt stovky, dosah 40 tisíc, tak to sebevědomí docela jako zvedne. Super. Měla jsi strach, když jsi publikovala svůj první článek? Ježiš, jsem se klepala, říkám, mám to tam enter, ne jo, ale fakt jsem si říkala, že prostě co, no tak
tohle je, jsem já, řekla bych tohle to každému, koho potkám na ulici, tak, takhle si to akorát přečtou cizí lidi a ty můžou být v podstatě jedno. Mm-hmm. Já se to taky moc dobře pamatuju, když jsem si zakládal kdysi svůj první blog a měl jsem tam zveřejnit první článek. Stejně tak to pak bylo s prvním videem. Jako. To video to je ještě úplně další level, no? Dál. Tak jo, tak jsem rád, že máme stejné pocity. Jaký máš plán do budoucna pro svoje online podnikání? Plánuješ do budoucna, nebo to říš tak, jak to nějak přichází? Já určitě mám plán, já jsem takový plánovací typ, já ráda plánuju, takže můj plán je ten, abych mohla pomáhat co nejvíce lidem, to znamená dostat, protože ten produkt, který mám, nebo oba dva ty produkty, které mám, tak jsou prostě podle mě skvělé a můžou hodně pomoct hodně lidem, takže bych je chtěla dostat k co nejvíce primárně ženám. Teď mluvím o tom kurzu o mateřství a chtěla bych, aby mě online podnikání uživilo, abych nemusela, já prostě nepůjdu nikam do práce, takže tady jako není žádná jiná možnost, aby to neklaplo a já jsem takový jako v tomhle beran, že když něco chci, tak si zatím jdu a zatím se mi to daří. Mm-hmm. Já, takže myslíš, že jsi na dobré cestě, že je to reálný se uživit online podnikáním? Určitě, jako stoprocentně to reálné. Pokud bych neměla děti, nebo bych měla děti všechny tři někde ve školce, ve škole a měla bych pro sebe nebo pro to podnikání 6 hodin, třeba dejme tomu času denně, tak si myslím, že se tím dá uživit královsky. Mm-hmm. Jo, protože pokaždé, když prostě něco udělám, něco vytvořím, nějakým způsobem se tomu online podnikání věnuju, tak vždycky to má výsledky. Takže tam je to prostě jenom o tom najít si na to ten čas. A věnovat se. Skvělý. Když se tě zeptám, ty jsi součástí mého mentoring klubu Placen za svou existenci i milionový výzvy, takže to můžeš i krásně porovnat, ale nejprve celkově bych se chtěl zeptat vlastně, co ti to dalo být součástí těch vzdělávacích platform? Tak určitě mi to dalo velký rozhled právě hlavně v těch strategiích a vlastně v tom, jak vůbec to online podnikání přivést k životu, jak na to, aby to vydělávalo, protože já jsem do té doby fakt jako psala články, jo, opravdu jako hodně jsem se tomu věnovala a nemělo to žádné výsledky, jo, kdežto teďka tomu proti jako minulosti věnuju minimum času a ty výsledky to má jako nádherné, takže tam je fakt vidět, že na té strategii a na tom, jak to člověk dělá, strašně moc záleží. A líbí se mi na tom to, že nemusím hodiny nebo dny hledat, ale mám to prostě na jednom místě a řeknu si, OK, chci spustit facebookovou reklamu, šup, kliknu si facebooková reklama pro pokročilé a už si podle toho tréninku všechno nastavím a mám to během 20 minut hotové, což pro mě je prostě zásadní. Mm-hmm. Nemám čas nikde nic vyhledávat a poslouchat prostě hodiny a hodiny nemám, bohužel. Hmm. Takže to dá říct, že vlastně ti to pomohlo přesně zaměřit ty priority a vlastně i s tím menším množstvím času, který máš prostě naložit efektivně. Přesně tak. A to je pro mě hrozně důležité, jako efektivně využít čas, no. A jako taky se mi líbí, že ty... já mám prostě vždycky pocit u tebe, že mi říkáš celou pravdu, všechno. Že mi neříkáš nějaké střípky, aby si prostě potom později v dalším něčem to dopověděl. Mně prostě přijde, že co říkáš, to je komplexní a takhle mi to funguje. Vždycky mi to fungovalo. Když jsem prostě podle těch návodů něco udělala, tak mi to pokaždé zafungovalo. Takže to asi bude návoda. Děkuju. Hm? Co se týče mentoring klubu Placen za svou existenci a milionový výzvy, protože mentoring klub Placen za svou existenci spoustu lidí vidělo, ať už tam jsou stálými členy nebo vyzkoušeli triál a tak dále. A možná si kladou otázku, v čem je jiná milionová výzva? A v čem je ten rozdíl a jestli má cenu se stát třeba součástí nějakého příštího ročníku a tak dále. A jaký ty tam vidíš rozdíl, když by si porovnala vlastně tyhle ty dva programy? Tak, Placen za existenci je pro mě taková knihovna. Kam jdu, když vím, co chci, tam jdu a tam šáhnu a vytáhnu si to. A milionová výzva je skvělá v tom, že nás v podstatě vedete za ručičku,
Jo, a byť třeba pro mě některé informace, protože už jsem v tom podnikání jako trošku dál, nejsem úplný začátečník, tak některé informace jsem prostě nepotřebovala, jo, ale jiné, jako tak, jak jsme to vedli teďka toho půl roku, vlastně už to skoro bude, tak je to něco, co já třeba konkrétně potřebuju, vidím, že všichni jdou někam a já tam chci jít taky, takže se snažím udržet ten fokus a každý týden prostě si to sleduju, co se vlastně děje, co máme splnit, abych měla ty výsledky taky. Jo, vyzobnu si z toho prostě jenom to, co potřebuju, ale je to prostě cesta jakoby z nuly na sto. Mně to tak Jo, a myslím, že tady to, co se učíme v milionové výzvě, dokážu pak aplikovat kdykoliv na další produkty, na další předprodeje, na prostě jo, další online podnikání, když ono se to hodně mění. Ale prostě jo, přijde mi, že takovýhle průvodce jako celým rokem, tak to prostě člověk nemůže neuspět. Aspoň mě to tak přijde. Jo, když ty věci prostě člověk dělá. Jo, super, děkuju. Tak, pomalu se chýlíme k závěru tohohle rozhovoru. Já jsem se chtěl ještě zeptat, v momentě, kdy nás poslouchají ženy, který by se chtěl, možná nejenom ženy, prostě pokud by se chtěli podívat na to, co opravdu děláš, chtěli by se prostě přidat k tobě do komunity, což asi primárně ženy, protože děláš produkty pro ženy, ale věřím, že i některý muži budou prostě zvědaví a budou se chtít podívat vlastně, čím se zabýváš a třeba to doporučit svým ženám. Kde tě najdou, kde tě můžou sledovat? Tak na webových stránkách www.janalesana.cz anebo na Facebooku, ve Facebookové skupině nebo na Facebookové stránce Ze života Lesany. No. Takže janalesana.cz nebo Facebooková stránka Ze života Lesany. Super, já ti moc děkuju za tenhle ten rozhovor. Není vůbec za co. Já děkuju za pozvání. Rozhodně. A to závěrečného, co ještě chceš říct vlastně podnikatelům, který se chtějí vydat tou cestou expert marketingu, budování svojí expertní značky, a ať už v jakémkoliv oboru. Je něco, co cítíš, že by měli vědět, že by si s nima chtěla sdílet ze svých zkušeností? Určitě. Já si myslím, že nejdůležitější v online podnikání je fakt pustit se do akce. A hodně lidí, i já jsem se s tím potýkala, si myslí, že můžou vypustit na světlo až něco úplně naprosto perfektního. Ale ono neperfektní něco je vždycky lepší než perfektní nic. Jo? Protože když se člověk snaží vytvořit něco úplně top perfektního, tak se často stane, že to vůbec nevytvoří, že to do toho světa nepustí. A na online marketingu je skvělé to, že můžeme ty věci aktualizovat úplně jednoduše, že prostě můžeme teď natočit video a za půl roku se posuneme a vidíme, že by to tak ho prostě jednoduše přetočíme. Jo, ale prostě to neperfektní něco je vždycky lepší než perfektní nic. To je, myslím, skvělá tečka. A moc ti děkuju, Jano, za rozhovor. Parádně jsem si ho užil a věřím, že i naši diváci. Tak jo. Tak děkuju. Ahoj. Ahoj.